Vážené dámy a pánové, přeji hezký večer a těším se s vámi teď cca hodinu do 19 hodin na Horké lince XTV. Takže děkuju za dotazy, už jich sem přišlo hodně, takže budu postupně odpovídat. Aleš Krajtl, zdravím, Bůh ti žehnej, Tomio a celé SPD. Aleši, moc děkuju za podporu a přeji, ať se vám také ve všem daří, nebo tykáme si, tak přeju, ať se ti taky ve všem daří a přeju všechno nejlepší. Děkuju. Miloš 1. Zdravím, pane Okamuro. Co si myslíte o žalobě Pirátů na premiéra Babiše za jeho výroky o nich na Twitteru? Když ho žalují, tak mi něco říká, že nemají čisté svědomí. Miloši, děkuji za dotaz. Upřímně, já Twitter Andreje Babiše nesleduji, takže přesně nevím, čeho se ta žaloba týká. Nicméně to, čeho jsem si všiml minulý týden, bylo, že Piráti jsou zcela velmi nervózní z toho, že jsme připomněli, ne, i já, i premiér Babiš mimochodem to připomněl a televize Prima také, výrok předsedy Pirátů a lídra koalice Pirátů a STAN, výrok Ivana Bartoše, cituji. Nevadí mi, když za 15 až 20 let bude Evropa muslimská. Toto je citát Ivana Bartoše. Zopakuji ho ještě jednou, protože to stojí za to. Nevadí mi, když Evropa bude za 15 až 20 let muslimská. Já si myslím, že tento citát opravdu už nezasluje další komentář a za sebe říkám, že já SPD a doufám, že i všichni vlastenci uděláme všechno pro to ve volbách, aby koalice Pirátů a STAN a koalice Spolu, to znamená ODS, KDU, ČSL a TOP 09, protože kdo volí Spolu, tak volí Piráty, protože oni už řekli, že Spolu budou ve vládě, tak uděláme všechno pro to, aby nikdy ve vládě nebyli, protože tento výrok, například tento výrok, to je extremismus jak vyšitý. Já nechci, aby tady za 15 až 20 let byla Evropa muslimská, nechci, aby tady vládly strany, které říkají takovéto názory. A mimochodem v případě Ivana Bartoše to není ojedinělý výkřik. Ostatně asi všichni víte a je to veřejná informace, kterou nikdo ní nespochybnil, i fotografie, spoustu fotografií koluje, že se zúčastnil také demonstrace v Praze s názvem Uprchlíci vítejte. Takže je to otevřeně proimigrační strana a ještě mají navíc programu přijetí eura. Takže jestli se ta koalice spolu s Piráty a STANem dostanou po říjnu do vlády, tak budeme mít euro v České republice a budou se přijímat migranti a to opravdu je, myslím, úplná katastrofa a znova a znova mě to nabíjí energii tím, abych dal veškerou energii k tomu, aby tyto strany se nemohly chopit vlády, protože to už by byl konec České republiky, tak jak ji známe. Takže o té žalobě Pirátů já nic nevím, protože upřímně řečeno přehadování Pirátů s Andrejem Babišem nesleduji tak detailně. Adam Rada. Dobrý den, pane Okamuro. Až k tomu dojde, tak s kým případně byste šli do vlády? Děkuju moc za odpověď a přeji hezký den. Říkám to konzistentně a dáme hezký večer, že hnutí SPD bude po volbách jednat s každou stranou, která bude ochotná pomoci při prosazování programu SPD. To znamená klíčových programových bodů SPD především, protože jsem si plně vědom toho, že je potřeba hledat kompromisy a programové průsečíky, abychom vůbec mohli nějakou vládu sestavovat, protože pochopitelně ten systém v České republice je poměrný, takže pochopitelně žádná ze stran nedostane 51% tak, aby mohla vládnout sama, takže je potřeba se domluvit. Mezi ty klíčové programové priority SPD, já ji řeknu jednoduše v dlouhém souvětí, tak je to, chceme, aby se zvyšovaly invalidní a starobní důchody, aby měli invalidní a starobní důchodci lepší podmínky. Chceme, aby se podporovali živnostníci, malí a střední čeští podnikatelé, zaměstnanci a také, aby měli studenti dobré podmínky. To znamená, pracující člověk musí být na prvním místě a slušný člověk také musí být na prvním místě. Proč o tom hovořím? Vám to připadá jako samozřejmé. Ale vzpomeňte si na to, když byla u vlády TOP 09, pan Kalousek z ODS, takže důchodcům přidali 35 korun. Tak to je přesně to, co SPD nechce a do takové vlády bychom nikdy nemohli jít, abychom odkývili takovéto věci. Takže dalším třeba programovým bodem, který určitě bychom chtěli prosazovat, je zestátění exekutorů, zrušení úroku z úroků a všechno kolem, protože ten stav kolem exekucí je opravdu šíleně špatně nastavený. A je potřeba, dluhy se platit mají samozřejmě, ale musí být ten systém nastavený tak, aby věřitel měl šanci dostat zpátky dluh, aby dlužník nebyl systémem zničen tak, že potom je ve finále na sociálních dávkách, které zaplatíme my všichni, kteří s tím ani nemáme nic společného, s tím konkrétním případem. No a napakuje se jenom exekutor a advokát. To je dost špatný systém. Takže upravit ten systém tak, aby to bylo férový, abychom pomohli i lidem v dluhových pastích, zastropovat lichvu, zastropovat úrokový sazby RPSN. Slováci to udělali, ve většině západních zemí už to je. U nás se bez problémů se dávají 70% úrok, 60% úrok. No pak se nedivte, že lidi padají do dluhových pastí a pak se to sanuje všechno z eráru. No a jak jsem říkal, napakují se v podstatě jenom exekutoři a advokáti. To znamená, ze státních exekutorů uvést to zase na pravou míru. Mimochodem, státní exekutoři, naopak ze státních exekutorů nebo exekutoři, kteří jsou pouze státní, jsou například v Německu. To je běžný model v západních zemích. Ne, že ne. Tak to prostě je. Jenom u nás se to zprivatizovalo. Potom samozřejmě naším zásadním programovým bodem je referendum. My chceme, aby vláda prosadila zákon o referendu, kde by bylo možno udělat i referendum o vystoupení z Evropské unie i z NATO. A aby občané sami mohli rozhodnout, ne Okamura nebo SPD, aby sami občané měli možnost rozhodnout o své budoucnosti ve své zemi. Dalším programovým bodem je korupce. SPD má zásadní protikorupční program. My navrhujeme za prvé, a to už navrhujeme dlouhodobě, ale ostatní se nám to blokují, protože nás málo, takže doufám, že v říjnových volbách posílíme. My navrhujeme, aby se uzákonil zákon, aby lidé, kteří mají majetek přes 20 milionů korun, víc než 20 milionů korun, museli dokládat původ majetku, a to i zpětně. To znamená, 99% občanů v České republice by se to vůbec nedotklo. Jo, vůbec by nic nemuseli dělat, protože finanční úřad i katastr nemovitostí přesně ví, kdo má majetek přes 20 milionů korun. To znamená, ty by vůbec nebyli obtěžováni tím naším návrhem. Ani by o tom nevěděli, že takový návrh, že takový zákon je. Ale u těch, kteří mají přes 20 milionů korun výše, bychom byli rádi, aby to doložili. A je to jednoduché. Vždyť mají daňová přiznání podobně, takže ani nic by nemuseli dokládat speciálně, jenom kdyby byla nesrovnalost. Že finanční úřad už má ta daňová přiznání. Katastr nemovitostí má smlouvy o koupi nemovitostí a tak dále. To znamená, tam, kde automaticky by se ukázala, že je nesrovnalost, tak by byl vyzván ten člověk, co má majetek více než 20 milionů, aby doložil původ. Pakliže ho nedoloží, tak navrhujeme daň 100% v hodnotě 100% toho majetku, nebo by v případě toho, že by to nezaplatil ten člověk, tak by to propadlo státu. Je to férová nabídka, protože krás se prostě nemá. A kdo si tady nakradl třeba desítky milionů a nemůže prokázat původ, tak prostě buď to dodaní, nebo to přijde. Druhým naším zásadním protikorupčním návrhem, který bychom rádi také implementovali do těch jednání, tak je, že chceme přímou osobní hmotnou a trestní odpovědnost politiků a všech, kdo hospodaří s veřejnými penězi. Protože není možné, jako to funguje doteď, že například na Ministerstvu práce sociální věcí, které už 7 let vede ČSSD, tak se tam vždycky najde nějaké podezření z korupce, v těch IT zakázkách například. A nikdo za to není odpovědný, žádný ministr. Oni to tam podepisují, ministr je odpovědný, evidentně je tam nějaké korupční pozadí, všimněte si, že to vede ČSSD po celou dobu, to je typické. A nikdo vlastně nemá odpovědnost, nikdo si to nezaplatí, no tak zaplatí to ve finále občané České republiky z daní. No a to je potřeba změnit, aby se ti politici báli. Báli se podepisovat předražené zakázky, báli se nechat to rozkrádat, i kdyby přes různé prostředníky, přes nějaké spřátelené firmy napojené na politické strany. Prostě odpovědnost za to bude mít ten, kdo to vede. Takže máme zásadní protikorupční návrhy zákonů, konkrétní, které chceme prosazovat, a to si myslím, že bychom taky chtěli, nebo jsem přesvědčen, takové zákony bychom taky chtěli. A těch věcí je řada. Chtěli bychom také prosazovat potravinovou bezpečnost a soběstačnost, aby Češi měli kvalitní české potraviny za levné ceny. Mluvím o těch základních potravinách, které lze produkovat v České republice. Asi mnoha z vás došly do schránek naše noviny, takže tam o tom hodně hovoříme a tak dále, tak dále. Takže budeme mluvit s každým, kdo by chtěl prosazovat náš program. Volby napoví, protože teď před volbami všichni říkají a z SPD ne, a s ANEM ne, a s dalšíma ne. Ale já mám zkušenost s tím, že pakliže bude dobrý výsledek ve volbách a SPD bude jazyčkem na misce váh, ještě rádi všichni přijdou, protože SPD, jak víte, tak má konzistentní názory, ale jak to tak vidím ve sněmovně, tak značná část těch jiných stran je kam vítr, tam plášť a rádi mění názor, jenom aby byli u korýtka. No a toho my rádi využijeme k tomu, abychom prosazovali program SPD, takže uvidíme po volbách, ale budeme jednat se všemi tak, abychom mohli prosazovat program. Protože na prvním místě je pro nás prosazení programu, který jsme slíbili našim voličům. Zdravím všechny příznivce SPD a přeji krásný den. Milan Chrabrý, asi krásný, a pak není už dopsáno den. Děkuju moc a taky přeju. Tak, další trošku ostřejší dotaz. Kain Pulo. Dobrý den, proč lžete o Šlachtovi, že je pod vlivem CIA? Toto jste odsouhlasil, mám to nahrané v rádiu u Kapala, který mimo jiné tvrdí, že byl v minulosti kooptovaným poslancem, byť je to jen další lež. Tak asi máte nahrané, že já jsem nikdy nic takového neřekl. Říkal to tam Vladimír Kapal, já jsem tam mručel, jsem říkal nebo jo, nebo něco takového, protože on tam mluvil delší dobu. Já o tom nevím, že někdo pod vlivem CIA, protože jsem, možná je, možná není, a já pana Šlachtu nezkoumám, jestli je pod vlivem CIA nebo ne. Slyšel jsem jenom o tom, ale to jezdí i čeští státní zástupci, že jezdí na školení do Spojených států, takže on jako vysoce postavený policajt možná byl na nějakém školení v Americe, jako tam jezdí státní zástupci čeští a další a proškoluje Američané. Takže je to možné, ale nevím, jestli je pod vlivem nebo ne. Já jsem nic takového jsem sám neřekl. Nevím, jo, ale dál, že byl minulý kooptovaný poslancem, no tak to je otázka na pana Kapala. Já minulost pana Kapala neznám, takže omlouvám se, já nevím. Jo, já nebudu zkoumat to, že životopisy někoho 20-30 let zpátky, mě to upřímně řečeno, to je věc každého. Já jsem rád hostem toho rádia, ostatně i dnes od 8 hodin budu, až skončím zde v 7 hodin, po 7 hodině, tak budu od 8 na Svobodném rádiu právě u Vladimíra Kapala. Jinak, ale k panu Šlachtovi jedinou věc, co můžu říct o panu Šlachtovi je, žádné, já nikoho nebudu pomlouvat nic, ale jenom jsem si všiml, co prosazuje Přísaha. Protože je to ten už celkem známý rozhovor pana Šlachty pro Seznam Zprávy. V letošním roce tam dělal rozhovor a na otázku, jaký je vztah Přísahy k Evropské unii, přímo cituju tu otázku, tak odpověděl velmi krátce. Žádný Czechzit, žádné referendum. Žádný Czechzit, žádné referendum, řekl pan Šlachta. Takže z toho vyplývá a jenom konstatuji, je to jenom konstatování toho, co řekl pan Šlachta, že vlastně ta Přísaha Roberta Šlachty má zcela stejný program jako TOP 09 a Piráti. Ti také říkají žádné referendum a žádný Czechzit. A samozřejmě ten, kdo souhlasí s politikou Evropské unie, tak automaticky podporuje migraci. A podporuje přijetí eura. Stokrát nám někdo může tvrdit, a tím ale obelhává voliče, a já vím, že to voliči ví, že to tak je, že Evropská unie rovná se migrace a rovná se přijetí eura. To je přímo podmínka v Evropské unii, že musíte dříve či později přijmout euro. Stejně tak migrační politika EU. To je přímo rovná se migrace. Teď ostatně mnozí z vás asi víte, že Evropská unie přijala nový migrační pakt EU, který má přímo usnadnit nelegální nebo migraci z arabských a afrických zemí. Samozřejmě je to muslimská migrace. A dokonce komisařka pro migraci, eurokomisařka pro migraci Ylva Johansson řekla, cituji, plus minus to cituji, možná o slovíčko špatně, že teď to nemám před sebou, ale je to téměř ze 100%, je to identický citát, řekla tuhle, musíme vytvořit další legální cesty pro migranty do Evropy. Je to hrůza. Takže takhle je to program každé z té strany, ale je zcela jasné, že Přísaha Roberta Šlachty podporuje politiku Evropské unie, podporuje to, aby Česká republika byla pod diktátem Bruselu, nechce samostatnou suverenitu České republiky, odmítá přímou demokracii, protože řekl, že žádné referendum, takže proti referendu, proti tomu, aby občané mohli rozhodovat sami. a podporuje tím pádem i přijetí eura a migrační politiku EU. Ale to je v pořádku, TOP 09 to taky takhle má v programu, Piráti taky. Jo, takže oni se na to nestydí, takže já to jenom říkám jako rozdíl mezi programem SPD a přísahou Roberta Šlachty. Jo, to je prostě zásadní rozdíly mezi těmito dvěma stranami a to jsem ještě ani nečetl žádný program přísahy, protože říkal Robert Šlachta tuhle někde, že ten program ještě tvoří. Takže vlastně nevíme vůbec, co přísaha prosazuje. A jediné, co jsem slyšel, je, že jsou protikorupční. Ale taky nevím, jak to přesně myslí, protože já jsem záměrně kývnul před 14 dny na to, abych v aréně na televizi Barrandov byl přímo s Robertem Šlachtou v aréně. A plus tam byli dva poslanci. A bylo to o korupci ten pořad. A pan Robert Šlachta byl tázán, jakou konkrétní korupci má na mysli. A nedokázal říct ani jeden příklad. Sklidně se na tu arénu podívejte. Byl jsem tam i já. Nedokázal uvést konkrétní příklad. A byl tázán na to, jaké má tedy ty konkrétní protikorupční návrhy. Neřekl ani jeden. Naopak, já jsem řekl ty návrhy, které jsem vám řekl před chvílí. Takže nevím, co já vlastně ten jejich program přesně blíže neznám, ale to, co víme, je ten vztah k té Evropské unii, ten pozitivní vztah. Takže to není vlastenecká strana, je to probruselská, prounijní strana, ale to není žádná pomluva nebo něco, protože oni to prosazují a tak si zatím určitě stojí za těmi názory a třeba jsou nějaký voliči, kterým se to líbí, aby tady byla další probruselská strana, promigrační, pro přijetí eura. OK, jo, každý má program naši. Zase tyto strany kritizují program SPD, že jo? Takže každému občanovi se líbí něco jiného. Důležité je za těmi názory si stát a potom se nevykrucovat, že to třeba myslel jinak a tak podobně. Tak, dobrý den, Petr Dostál. Dobrý den, sledujete volební audity v USA? No, nesleduju to až tak do detailu, takže teď se k tomu nemůžu, Petře, blíže vyjádřit, ale vím, že se tam pořád přezkoumávají ty prezidentské volby, tak uvidíme, jak to dopadne. Lubor Pešek, odpověď Kainu Pulo. To je ten pán, který psal o tom Šlachtovi. Jenže Šlachta se tím sám vychvaloval. Kdyby sledoval politiku déle než rok, tak bys to věděl. Tak tady neosočuju nikoho ze lži. Navíc pan Kapal nikdy neřekl, že byl poslancem. A Lubor Pešek pokračuje, řekl ale městským zastupitelem, že řekl, tak si nejdřív ověř, co to znamenají pojmy a pak mluv. Takže to je tady diskuze mezi panem Kain Pulo a Liborem Peškem. Teď Petr Dostál. Co si myslíte o titulování prezidentka u představitelky běloruské opozice? No, mně to připadá jako krajně nevhodné, to, co řekl předseda Senátu Miloš Vystrčil. Protože my bychom měli respektovat výsledky voleb. A pakliže, i kdyby se nám ty volby nějakým způsobem nelíbily, protože česká vláda, já nejsem součástí vlády, se zpochybňovala ty volby v Bělorusku, tak já si myslím, že bychom neměli se vměšovat do vnitrostátních věcí Běloruska nebo nějakých jiných věcí. Víte, jak to vměšování potom dopadá? Jo, podívejte se na vměšování. Typickým příkladem je zahraniční politika USA. No, to vidíme i u toho Běloruska a na té Ukrajině. Většinou to způsobilo, nebo téměř vždy to způsobilo rozvrat. Takže podívejte se na Libii, podívejte se na Sýrii, podívejte se na Irák. Američané tam vlastně rozvrátili ty režimy. Můžeme si o těch režimech myslet, co chceme, ale v každém případě nás v Evropě tvrdě postihla tahleta americká expanzivní politika tím, že způsobila v podstatě vlnu migrace. A potýkáme se s tím dodnes a Evropa se z toho už nevyhrabe. Protože v okamžiku, kdy sem přijde 2 miliony, několik milionů muslimských migrantů z rozvojových zemí, no tak to, kteří mají obrovskou porodnost, až 9 dětí na matku podle francouzských statistik oproti evropské populaci, kde je to pod 2 děti na matku, no tak já myslím, že je to opravdu je to velký problém a já myslím, že západní Evropa už do budoucna to nemůže zvládnout, aby zůstala Evropa evropskou, tak jak ji známe, takže je důležité, abychom si zachovali ten náš evropský styl života, tu naši křesťanskou tradici, tu naši křesťanskou kulturu, z které vychází vlastně historie naší země nebo křesťansko-židovskou, když to řeknu, z které vychází naše původně, ta naše země, tak abychom to zachovali aspoň ve středoevropském regionu. Proto my jako SPD říkáme, posilujme spolupráci v rámci formátu V4, Polsko, Maďarsko, Česká republika, Slovensko, klidně V4+, ještě s Rakouskem, protože to už je blok v podstatě 60 milionů lidí, Polsko 40 milionů, Česká republika, Maďarsko, takže 40, 50, 60, 65 milionů lidí, kdyby se přidalo Rakousko, je to přes 70 milionů lidí. A to už je opravdu blok, s kterým rád bude každý jednat a i obchodně už je to v pořádku, už je to silná platforma. Proto my jsme pro maximální posilování spolupráce s V4, ale západní Evropa už je rozhodně z dlouhého hlediska, už si tu demografickou strukturu nemá šanci zachovat tak, jak jsme ji znali dříve. Což způsobí samozřejmě, jsou tam no-go zóny, v mnoha čtvrtích už ani ten bílý původní Evropa nemůže jít. Ženy jsou tam obtěžovány, samozřejmě jsou na ně útoky, stoupá tam terorismus a tak dále. Takže to tady opravdu v České republice nechceme a SPD bude vždycky prosazovat a je garantem toho, proto také chceme být ve vládě, abychom zachovali bezpečnou Českou republiku, aby jsme se nemuseli tady bát chodit po ulici. Už stačí, jak se tady krade. Že jo? V podstatě každý z nás máme někoho v okolí, koho někdo okradl, přepadl, a nebo někdo podvedl. Jo, a to přeci není normální. Dosavadní vlády se nám snaží vštípit, že to je normální. No není to normální, my si na to v SPD nebudeme zvykat, že jsou betonové zátarasy na vánočních, velikonočních trzích anebo na Staroměstském náměstí. Normální stav byl ten ještě x let zpátky, že tady nebyly betonové protiteroristické zátarasy. Tady se nám pořád tyhle vlády a Evropská unie snaží vštípit, že to je normální svět, multikulty svět, migrace a že to prostě přináší sebou tyhle věci a že si máme zvykat. Ne, ne, ne. My v SPD si nebudeme zvykat na to, že gauneři a kapsáři mají tady prostě Eldorado. Podívejte se třeba do pražského metra. Změnila se móda. Lidé místo batou na zádech ho nosí na břiše, aby jim to mezi tím někdo nevykradl. Ženy kabelky nosí radši předu, místo na boku, jak to bylo ještě před několika lety, protože holt jsou všude kapsáři a lidi se bojí okradení. Víte, to není normální svět. Neříkejme, že je to normální svět, nezvykejme si. Normální svět je, že slušný člověk cítí oporu ve státu a ví, že se ho stát zastane a že zajistí ho bezpečí. Že bude mít dobrou zdravotní péči, školství, sociální služby a ne, že se tady pořád musíme něčeho bát a všichni si tady občani připlácejí za alarmy, za bezpečnostní zámky, aby jim ho nevykradl, neokradl, aby nějaký pobudaj neobtěžoval. To prostě není svět, který si představuje SPD. Já to řeknu trošku jinak, z jiného soudku, ale můžu to říct, jsem napůl Japonec. Já to chci, jako aby to bylo jako v Japonsku. Tokio má 15 milionů, Japonsko je jedna z nejvyspělejších zemí na světě, průměrný plat 80 tisíc měsíčně tam, 130 milionů obyvatel. No a i v Tokiu žena může o půlnoci jít, může jít sama v sukni. Jo? Nechávají se na okraji Tokia, se nechávají třeba si odemčený domek, třeba si nechají lidi takhle a jdou si nakoupit, samozřejmě třeba týden a takhle, i na japonském venkově. Jo? Protože samozřejmě ten systém funguje tak dobře, že jakýkoliv gauner a pobuda je tvrdě potrestán v Japonsku. Chytí ho a má potom velké problémy. Tak, další věc je, takže pojďme dál. Takže to vměšování se typu říkat prezidentka někomu, kdo prostě prezidentem není. Mimochodem, my jsme to vytýkali i ve sněmovně minulý rok ministru Petříčkovi. To asi nevíte, že Česká republika normálně posílá miliony korun běloruské opozici z našeho rozpočtu. Jo, to se proláklo. V loni, předloni jsme to řešili ve sněmovně, my jako SPD jsme to vytáhli. Jsme tady analyzovali prostě rozpočet ministerstva zahraničí. Proč Česká republika z našich daní financuje běloruskou opozici a rozvrací nějaké státy? Že jo, teď my potřebujeme peníze tady a ať si tam dělají, co chtějí, ale nevměšujme se do toho, proč se tady měšujeme pořád do jiných států. Teď ani my přeci nemáme rádi, když nám nějaká cizí země diktuje, že to je špatně anebo to je dobře. Tak to nedělejme druhým. Že jo? Takže to je prostě, já si myslím, že tak by to bylo správné. A to, co předvádí předseda Senátu Vystrčil, kde prostě na Tajvanu řekne, že je Tajvanec, a pak tady zase řekne, že prezidentkou je někdo, kdo prezidentkou není. Já vám nevím, no, já si myslím, že to není šťastná politika. Takže, Kainpulo, tak to si zase, ne, to jsme si posunuli, aha, to už jsme zase dál, koukám. teďka musím dát, teď už jsem zase chtěl číst stejný dotaz, co už jsem četl. Tak, ale... Tak teď jsem tady nahrál, už tady zase dotazů tolik, že jsem to tady ztratil úplně. Tak tady. Takže... Dobrý večer, domnívám se, že SPD se... Jan Lisoněk, dobrý večer, domnívám se, že se SPD v poslední době programem stále více přibližuje k původním hodnotám ČSSD. Jste smýšleným sociální demokrat? No, to já teďka nevím, kdo je smýšlením sociální demokrat. Já hlavně mám vlastenecké smýšlení. A myslím si, že slušný a pracující člověk má být na prvním místě. A možná vám to připadne zvláštní, ale program SPD je v podstatě programem japonské vládnoucí liberálně demokratické strany. To je strana, která v Japonsku vládne celou poválečnou dobu, kromě 4 let. A je to ta strana, která dovedla Japonsko k absolutní prosperitě a zpátky dovedla Japonsko na absolutní špičku na světě i ve světovém měřítku. V Japonsku, to znamená v Japonsku, mimochodem, já bych o tom mohl mluvit dlouze, protože pochopitelně to znám. V Japonsku neexistuje nelegální migrace žádné jako do Evropy, protože nejsou žádná nabídka, žádné programy, žádné sociální dávky pro nelegální migranty. Takže se plně potvrzuje, že kde není nabídka, není ani poptávka. Přitom Japonsko je zdaleka nejvyspělejší zemí v regionu po desítky let. Kolem sebe má Čínu, Koreu, Rusko, Vietnam a všechny tyhle ty země. Není vůbec nelegální migrace do Japonska, protože Japonsko nic nenabízí. To je přesně to, co říká SPD, nulová tolerance nelegální migrace. Není tam problém ani s islámem, že oni si tam vůbec i nedovolí, protože to prostě tam v Japonsku se buď přizpůsobí ten cizinec, nebo tam prostě nemá co dělat. Další věc je, platí tam u pracovních povolení opět, jak máš práci, máš práci, pak když práce skončí, prostě jedeš domů. Jo, ne, že tam bude zůstávat dál a zvát si ještě rodinu a tak podobně. Další věc, Japonsko neexistuje. V Japonsku jsou všichni zvyklí si hledat práci, protože neexistuje systém, že by byl někdo dlouhodobě práceschopný a nehledal si práci a inkasoval sociální dávky. Já jsem se bavil, nebo my jsme se bavili v SPD, kolegyně naše Lucie Šafránková, poslankyně, co to má na starosti, s ředitelkou sociálního odboru magistrátu Ústí nad Labem paní Šťastnou a má v databázi, představte si v Ústí nad Labem, má v databázi takzvaného nepřizpůsobivého například, který více než 30 let je práceschopný a neustále inkasuje dávky. To je neuvěřitelný. A právě to je ten náš zákon SPD na ukončení zneužívání sociálních dávek, takzvanými nepřizpůsobivými. Konečně se nám dostal do 3. čtení, ale za 4 měsíce jsou volby, tak doufám, že to 3. čtení ještě projde, že nám to ostatní strany pustějí, aby díky SPD se konečně ukončilo zneužívání sociálních dávek. Například v Japonsku tento systém taky neexistuje, proto tam neexistují žádný nepřizpůsobiví. Stejně tak vlastenectví. Japonci už jsou edukovaní od útlého věku k tomu, k lásce k Japonsku, k tomu, aby si vážili kultury japonské, aby měli Japonsko rádi. A ne, tady se řekne o vlastenci. Řeknou tyhleti zastánci Bruselu, to je nácek. To je nacionalista, schválně říkají. My přitom máme hezké slovo vlastenec české. Všimněte si, jak ty novináři schválně tomu dávají, ty zaplacení novináři tomu dávají schválně nálepky. Tyhle ty Seznam Zprávy, Aktuálně CZ, a nějaký deníky N, který jsou placený právě těma různými fondama nebo neziskovkami, nebo od toho Soroše a tak dále, který podporují tuhle tu probruselskou politiku. Takže v Japonsku je vlastenectví samozřejmostí. Je to samozřejmostí mít lásku k vlasti, vážit si své země. A samozřejmě pak to taky vypadá, že je tam mnohem vyšší vzájemná lidská sounáležitost. Lidi jsou mnohem více ochotní vzájemně si pomoci, udržovat ten veřejný prostor hezký, aby se jim v Japonsku žilo dobře. A to přesně je ta politika, to je program SPD. Japonsko je zemí, která je tvrdě kapitalistická, samozřejmě tam nikdy nebyl socialismus a zároveň mimořádně sociálně citlivá. To znamená, já to tam znám, že můj tatínek je 6 dětí, všem je mezi 75 a 85 let. Tatínek mi teda zemřel před 2 rokama, ale absolvoval jsem to tam, všechny ty nemocnice, sociální služby, všechno. Je to mimořádně rozvinuté sociální služby za přijatelné ceny, protože to ty městské části dotují vždycky pro ty seniory. A je to prostě opravdu taková země, by se mi líbila, abychom to tady dobudovali v České republice tak, abychom se dostali na úroveň Švýcarska nebo Japonska. To Japonsko znám, proto o něm mluvím. aby si nás vážili ve světě, že jsme malí, ale šikovní. Byli bychom hrdí na to, že jsme z České republiky, nechci říct Češi, protože já jsem napůl Moravák, Češi, Moraváci, Slezané, takže že jsme Moraváci, Češi nebo Slezané. Takže to je prostě náš cíl, takže nevím, jestli je to sociální demokrat, já myslím, že ne. Naopak, já myslím, že ta myšlenka sociální demokracie se díky ČSSD totálně zprofanovala. A protože ČSSD je strana, která přestala myslet na toho normálního pracujícího člověka, stala se z toho strana pro elity pouze. Takže, no a já myslím, že to občané cítí. Takže trošku díl jsem to rozebral, ale snad jsem to vysvětlil. Děkuji, že jste, pane Okamuro. Ciky 333. SPD pro mě znamená světlo na konci tunelu. Nebýt vašeho hnutí, nemám koho volit. Moc děkuji za podporu, moc si to vážím a děkuji a taky přeji, ať se vám daří. Jakub Veselý, dobrý den. Půjdete do koalice se stranou Přísaha? No, já už jsem o tom hovořil, my žádnou koalici, myslíte jako vládní koalici po volbách, no tak otázkou je, jestli se vůbec Přísaha do té sněmovny dostane, já nevím, protože průzkumům nevěřím, protože po mých mnohaletých zkušenostech, nebo nejsem policista tak dlouho, ale už pár voleb jsem absolvoval, tak ty průzkumy skutečně nadbíhají různým vybraným stranám. Nevím, jestli je to zaplacené nebo různě zmanipulované, ale rozhodně se zásadně liší volební výsledky u některých stran oproti skutečnosti. Takže o Přísaze se říká, že je to Bčko hnutí ANO, nevím, co je na tom pravdy, ale v tom případě by samozřejmě ta ekonomická, to ekonomické zázemí bylo potom obrovské, takže je tam možné všechno, ale nevím, opravdu nevím, takže a opět říkám, my rádi budeme spolupracovat s každou stranou z těch, co se dostane ve sněmovně, pakliže budeme prosazovat společné programové body, zásadní programové body SPD, samozřejmě na základě kompromisu. A o programu Přísahy už jsme tady hovořili. Dobrý den, chtěl bych se zeptat na váš názor na homosexuální sňatky, adopce dětí homosexuály a interrupce. Děkuji za odpověď, píše Volka Nic. Tak, já to mám jednoduše. Hnutí SPD podporuje registrované partnerství, my nic nemáme proti registrovanému partnerství, naopak jsem tuhle říkal ve sněmovně, že klidně, ať se to registrované partnerství upraví tak, aby to těm homosexuálům vyhovovalo více, protože oni říkají snad, že nemůžou po sobě dědit nebo něco, ale já mám informace, že to tak není, že to lze upravit u advokáta zápisem, u právníka a podobně. Takže, ale klidně to upravme tak, aby jim to vyhovovalo. Takže, ale sňatek, manželství, manžel, žena, muž, to znamená, manželství je podle mého názoru sňatkem muže a ženy. Já, nezlobte se na mě, ale mě je 48 let, bude mi 49. Já jsem vychován v tom světě, že manželé jsou muž a žena. Já jsem vychován ve světě, že normální je mít maminku a tatínka a mě už prostě nepředěláte, ti, co si myslí opak. Já prostě jsem vyrostl v tomto světě, který je pro mě normální. Jo, bude mi 49. Takže snaží se mi někdo podsunout a útočí na mě neskutečně agresivně, na mě útočí různé ty aktivisté, ty homosexualističtí aktivisté, nevím, proč na mě útočí, jsou neskutečně agresivní. Jenom tím, že říkám, že dítě by mělo mít maminku a tatínka, pro mě je to normální, nezlobte se na mě. Já si to neumím představit, že bych to měl jinak. Prostě neumím. Můžou mi nadávat, můžou na mě útočit. Já si to prostě představit neumím, protože mi to prostě nejde si to představit, že by to mělo být jinak. Prostě ne a kvůli tomu mi vyhrožují smrtí. Já jsem to zveřejnili na Facebooku, mi ti aktivisté vyhrožují smrtí. Jo? A jsou neskutečně vulgárně píšou, říkají mi to na sekretariátu a útočí, neuvěřitelně útočí prostě na mě, jenom protože říkám, že manželství má zůstat muž a žena, posilme klidně registrované partnerství, s tím nic nemám a také nesouhlasím s tím, aby probíhaly adopce dětí homosexuály. A řeknu vám svůj pohled na tu věc. Možná to mnozí víte, ale jsem jediný poslanec, jediný politik vůbec parlamentu, který vyrůstal v dětském domově. Já jsem část dětství vyrůstal v dětském domově v Mašťově u Podbořan v Ústeckém kraji. Ten dětský domov je tam dodnes. A já se na to moc dobře pamatuju. Bylo mi 6 let. A já si neumím představit, že, a to už mi bylo 6 let, kdy už jsem chodil tím pádem na základní školu. To jsem chodil v Krásném Dvoře, jestli znáte, u Podbořan, tak je to Ústecký kraj, je to vlastně na Žatecku. A já si neumím představit, že by vlastně bez mého vědomí, proti mé vůli, protože jako malého kluka se vás nikdo na nic neptá, už vůbec, kdyby mě byly 3 roky nebo 2 roky, to se vás vůbec už nikdo neptá, tak by bez mého vědomí by mě adoptovali třeba 2 tatínkové. Já bych se tomu nemohl bránit. A poté, co bych si to uvědomil, nebo přišel bych k rozumu, co asi představte 2letého, 3letého chlapečka, že ho adoptujou 2 chlapy. A to dítě přijde potom do školy, uvědomí si, aha, ono je vlastně normální mít maminku a tatínka. A teď to psychický trauma, směje se mu kolektiv, on to nemůže změnit. Chtělo by třeba maminku, tatínka, nikdo se ho neptá, protože není svéprávnej. To je opravdu hororová situace. A já jsem použil ten výraz, kvůli kterému hned na mě zaútočili tyhle homosexuální aktivisté, že bych raději skočil z okna. Použil jsem ho vůči sobě, ten výraz. Ano, já to tak cítím, nezlobte se na mě. Protože já jsem v tom děcáku byl. Ti, co to prosazují, ty adopce homosexuální páry, nikdo nebyl v dětském domově. X jich za mnou chodili, psali mi tihlety. Já jsem se jich ptal, byli jste někdy v dětském domově, když mluvíte o té adopci? Nikdo z nich nebyl. Oni myslí na sebe, ale nemyslí na to dítě. Nemyslí na pocity toho dítěte. Já jsem se jich ptal ještě. To bylo minulým volebním období. Můžete mi přinést nějakou studii odbornou, lékařskou, která by řekla vlivu na to dítě? Jako co se stane v okamžiku, kdy to dítě zjistí, že nechce mít 2 tatínky? Nikdo tu studii nemá. Nikdo. Jenom říkají, my taky chceme adoptovat děti. Ale to dítě není hračka. Není to zvířátko ze zoo. Já sám jsem byl tím dítětem v dětském domově. A navíc se tady zamlčuje, záměrně zamlčují jednu pravdu. Vždyť ani heterosexuální páry nejsou, dneska ani heterosexuální páry na základě těch přísných podmínek se jim nedaří adoptovat tolik dětí, se jim vlastně nedaří takhle jinak. Nedostává se ani na žádosti heterosexuálních párů. Takže ten argument, že dětem bude lépe než v dětském domově u homosexuálních rodičů, není pravdivý, protože ani na heterosexuální páry, který chtějí adoptovat, se nedostává dostatečný počet dětí dneska. Takže to není pravda, tohleto. Jo? To by mělo tady taky zaznít. A hlavně není pravda, že by bylo lépe než v dětském domově u homosexuálních párů. Já sám, Tomio Okamura, jsem toho příkladem, já jsem v tom děcáku byl. A vyrůstal jsem v něm. Není to pravda. Já radši zůstal bych v děcáku, než mít 2 tatínky. Takže, a když tohle to slyší, ten názor, proto je tak rozčílilo, že jsem to řekl v té sněmovně. Asi na to pamatujete, je to asi 2 měsíce zpátky. Protože zaznělo to od někoho známého, kdo v tom děcáku byl, a zazněla prostě můj názor, který je jiný, než oni tady se snaží v podstatě nepravdivě prosazovat. Není to pravda. Není to pravda a já mám z dětského domova i dodnes jsem kamarád s 2 klukama odtamtud. Jeden z mých kamarádů, dodnes je to taky člen SPD. Mimochodem, my jsme se ale potkali po nějakých 35 letech, náhodně, jmenuje se Robert Brunclík, tatínka má z Palestiny, nikdy ho neviděl, maminku má Češku a v podstatě vyrostl v dětském domě, taky v tom Mašťově. Já když jsem se Roberta ptal, vypadá v podstatě exoticky taky, když jsem se Roberta ptal, Roberte, ty jsi v tom dětském domově byl mnohem díl než já, on tam byl v podstatě celý dětství. Byl by si radši adoptovaný 2 tatínkama nebo 2 maminkama, než když bys byl v dětském domově, řekl v žádném případě taky, že ne. Takže je to tak, jo, takže já bych byl rád, aby se myslelo na ty děti. Dospělí se nějak zařídí. Dospělí se nějak zařídíme my dospělí, ale to dítě se nemůže bránit. Mysleme, prosím, v té diskuzi na to dítě. Jo, ptejme se taky, co by chtělo to dítě. Ne, že řekneme paušálně, budeme určitě líp v dětském domově, než u 2 tatínků. A není to pravda, upřímně řečeno, mně ani nepřipadá, i z etického hlediska mi nepřipadá úplně ideální, aby třeba 2 homosexuální chlapy si adoptovali třeba 2-3letýho chlapečka. Můžete mi zase tady nadávat, můžete se na mě zlobit, zase mě budou média za to šikanovat, ale prostě mně to nepřipadá normální situace. Prostě já už nejsem 20-letý mladík, já jsem vyrostl v nějakém světě, které já považuji za normální. Takže stručně krátce řečeno, SPD neustoupí z těch názorů, co říkám. My budeme hájit normální svět, my budeme hájit prostě rodinu, která pro mě rodina je prostě tou běžnou rodinou, tou standard rodinou je pro mě prostě maminka, tatínek, babička, dědeček, teta, strýček. Já prostě jsem takovouhle rodinu zažil a nikdo už mě prostě nepředělá a spíš mě mrzí, že tady není možný, že hned, jak máte jiný názor, tak jsem terčem dokonce i výhružek smrtí, že jo? Smrtí výhružek jenom za to, že říkám přesně to, co jsem vám tady teďka řekl ohledně této problematiky. Takže znova mě to utvrzuje v tom, že musíme být velmi pozorní, protože si takhle jsou agresivní ty homosexualističtí aktivisté, učené všichni, ale ta agrese je neskutečná. Tak znovu mi to vzbuzuje ty otazníky, zdali je vůbec vhodné tuhletu problematiku někam posouvat. Tak, další věc je, dobrý den, co říkáte o snaze zahraničního výboru Senátu bojkotovat olympijské hry v Číně? Já si myslím, že Senát prostě dokola ukazuje a potvrzuje se, že je správný návrh SPD, abychom zrušili Senát. Senát stojí cirka, tuším, 3/4 miliardy ročně rozpočtově a není to jenom to, že, teď si vemte, já připomenu ještě jednu věc. Minulý týden se zase Senát usnesl, že chce odvolat prezidenta Zemana. Po mnohahodinové diskuzi v Senátu, která stála daňové poplatníky určitě spoustu peněz. A předtím se zase usnesl přesně, to je zase ten předminulý měsíc, že že má Česká republika bojkotovat olympijské hry v Číně. No nezlobte se na mě, ale teď v krizi, kdy lidé přichází o práci, krachují firmy, zdražuje se, jako jo, spousta lidí nemá peníze, jo, zdražují se prostě potraviny a tak dále. Tak místo, aby senátoři, stejně jako my ve sněmovně, ze všech sil my ve sněmovně pracujeme na zákonech. A místo, aby senátoři taky pracovali na nějakém zákonu a konečně nějaký zákon pro lidi předložili do sněmovny, jakože tam žádný nikdy nepřijde ze Senátu, nějaký pořádný zákon, tak oni hodiny rokujou o tom, že chtějí bojkotovat, Česká republika bojkotovala olympijské hry, nebo o tom, že chtějí odvolat prezidenta. No nezlobte se na mě, můžeme si o těch tématech myslet, co chceme, ale na tom se absolutně ukazuje nepotřebnost Senátu. Protože politici přeci jsou tady od toho, aby pomáhali lidem, aby měli lepší životy lidi, aby měli lidi, my v SPD chceme, aby lidi měli více peněz, bezpečí a spravedlnosti. Ale jediným výstupem Senátu za poslední 2 měsíce je výzva, aby se bojkotovaly olympijské hry v Číně a výzva k odvolání prezidenta Zemana. Ať si o ně myslíme, co chceme o prezidentovi Zemanovi, ale je zvolen v podstatě nejvyšším počtem hlasů vůbec v historii všech politiků České republiky. Tak ona přímá volba prezidenta je tady druhé volební období a je to jediný přímo volený člověk na celostátní úrovni. Ale čím oni opravdu, čemu věnují svůj čas? Jo, kdyby aspoň pracovali na těch zákonech pro lidi a třeba navíc k tomu ještě o něčem diskutovali. To bych pochopil, ale tohle, to opravdu je to zoufalý. Proto tady se znovu ukazuje, jak je důležitý ten zákon o referendu, abychom prosadili, aby třeba občané v referendu mohli třeba si odhlasovat zrušení Senátu. Dobrý den, až se dostane do vlády, dokázal byste se omluvit Rusům ne za Vrbětice, ale za to, jak je bez důkazu obvinili EU levičáci a díky tomu je ohrožení obchod s Ruskem? Lubor Pešek. No tak ty názory my máme konzistentní. Co se týče těch omluv, tak já jenom připomenu, že jsem byl prvním českým politikem, a už je to cca 5 let zpátky, který se oficiálně omluvil Srbům za bombardování Jugoslávie NATEM. Za to takzvané v uvozovkách humanitární bombardování, což je mimořádně odporný termín. A jsem rád, že omluvil jsem se na akci srbské ambasády, bylo to v srbském kulturním středisku v Praze, kde byli srbští diplomaté a tak dále, takže to pak mělo i ohlas v srbských médiích. A protože prostě humanitární bombardování neexistuje. Co je to za hrůza? Že se bombardují civilisti, děti se tam bombardovali. To je přeci úplně neuvěřitelná záležitost. A tohle schvalovala Česká republika, tohle schválila Evropská unie, NATO. No to je úplně děsivý. A co se týče toho, těch Vrbětic a důkazů, tak teď vy víte, že my jsme v podstatě jedinou stranou, která žádá teda ty důkazy. Ani na bezpečnostním výboru poslanecké sněmovny ty důkazy ředitelé, šéfové tajných služeb nepředložili. Nepředložili. Naopak tam padlo vyjádření, cituju přímo, šéfa útvaru proti organizovanému zločinu, který řekl, že na základě stávajících důkazů nejsou schopni, a to cituju, nejsou schopni zahájit ani trestní, ani soudní řízení. Takže my jsme žádali důkazy další. A hned nás začali obviňovat, že jsme proruští. Ale já nejsem proruský. Já bych se stejně tak ptal na důkazy, kdyby se to týkalo Ameriky, Německa nebo Británie. Samozřejmě, protože já nemám rád, protože já jsem terčem vždycky různých obvinění a žádný se u mě nikdy neprokázalo. Například, že jsem vytuneloval Úsvit. Jako takto mě policie prošetřila v roce 2015, dokonce to státní zástupce jednou ještě vrátil. Prošetřili mi i soukromé účty s platbami o 10 000 korun výše, chtěli vědět, kam co jde a zkoumali to. A zjistili, že jsem nikdy nic nevytuneloval. Že to bylo cílem této křivé pomluvy, kterou začali pořád reportéři ČT v České televizi, ten Wollner, jmenuje se Marek Wollner, a cílem bylo pouze odstranit Okamuru a program, vlastenecký program přímé demokracie z politiky. No nepovedlo se jim to, já jsem se z toho oklepal, založil jsem pak SPD a už vím, jak si musím dávat na tyhle ty média, na ty novináře a na ty lidi v zákulisí majzla. Takže všimněte si, jak tuhletu pomluvu neustále někdo opakuje, přitom už je to 6 let. 6 let už to bylo ukončeno, to vyšetřování, a ukázalo, že jsem nic nevytuneloval a pořád pomluvají, protože na Okamuru nic nemají. A takže já žádám ty důkazy. A ty důkazy evidentně na stole nejsou, co se týče těch Vrbětic a toho Ruska. Takže pochopitelně, pakliže ty důkazy nebudou, ty důkazy žádáme, no tak by bylo dobré, aby se ty vztahy mezi ČR a Ruskem opět normalizovaly. A opět říkám, to nemá nic společného s tím, jestli je to proruský nebo ne. My jsme pro Českou republiku SPD, my nejsme ani proruští, ani probruselští, ani proameričtí. A zase další pomluva. Prej, SPD je proruský nebo poslouchá z Kremlu někoho. Podívejte se, já jsem v Kremlu ani uvnitř nikdy nebyl v životě. Já jsem byl v Rusku naposled před 30 lety. V roce 1992, to na jednu noc, v rámci tranzitního přespání na letišti Šeremetěvo, když jsem letěl za svou japonskou babičkou. Praha, Moskva, Moskva, Tokio. Je to rok 1992. Takže znovu je pozoruhodný, a mě už to ani nepřekvapuje, jak ta česká politika ty pomluvy těch mainstreamových médií, a to jsou všechny ty Seznam Zprávy, které se tváří seriózně, jsou to tyhle ty iDnesy, lidovky.cz, aktuálně.cz, no tak to je jasný, že tak to je bakala, že jo, Respekt, Hospodářské noviny, aktuálně.cz, to je, ty jsou úplně protivlastenecký, no tak vlastně je Bakala, že jo, ten se radši ostěhoval do Švýcarska, protože samozřejmě to, co předvedl z OKD, tak tomu čeští občané nemůžou zapomenout, tak aspoň poštvává své novináře proti vlastencům a proti těm, kteří tu privatizaci a Bakalu kritizovali, konkrétně proti SPD, ale my prostě nebudeme sticha. Takže to je k tomuhletomu. Ano a samozřejmě k tomu obchodu s Ruskem, no zase hrajeme užiteční idioty. Já prostě, mě je to líto, ale prostě zase vždycky, to bylo jako s těma sankcema na Rusko, nebo takhle, ono to začalo v 90. letech Václavem Havlem. Ten řekl, konec s Ruskem, půjdeme na západ. Takže ty naše horko těžko vytvořené obchodní pozice v Rusku, kam jsme exportovali těžké strojírenství, prostě měli jsme tam velmi dobrý zvuk, naše firmy, naše fabriky, potažmo zaměstnanci našich firm. Tak jsme vyklidili trhy, v tu danou chvíli se tam nasáčkovaly všechny západní firmy na naše místa. Totálně za užiteční idioty jsme byli. Přišli jsme o spoustu peněz a stali jsme se vazalama prostě té západní Evropy, co se týče obchodů a exportu. A potom sankce na Rusko zase nedávno, že jo. My jsme jako jediná strana říkali nekejvejme Evropské unii na ty sankce. Zase nás očůrají. Horko těžko jsme se na ty pozice dostávali zpátky. Samozřejmě naši sluníčkářský politici, vláda v čele s těma, co teďka vládnou a s těma dalšíma stranama, hned sankce na Rusko a hned servilně kývali. Takže ty naše firmy, co tam obchodovali, exportovali jsme potraviny, byl to automobilový průmysl, bylo to strojírenství. Zase jsme tam přišli o biznis a naši zaměstnanci o práci, čeští zaměstnanci. A už se tam zase mezi tím nasáčkovali formou společných podniků západní firmy, aby obešly sankce. Notabene ještě Němci začali stavět s Rusama nejdražší vůbec projekt v historii, a to je plynovod Nord Stream 2. Takže Chile úplně na nejvyšší strategické úrovni s Ruskem spolupracují samozřejmě. No a my jsme zase vyklidili pozice, zase jsme za účteční idioty. A teďka zase další věc, tahle ta kauza. Takže zase nás to poškodilo obchodně. Mimo, zaznamenali jste asi, že úplně ve stejný čas jako česká vláda řeší ty Vrbětice, tak saský premiér mezi tím navštívil Moskvu, potkával se už s ministrem saským zdravotnictví, s dalším, a otevřeně tam řekl, my se chceme stát mostem mezi Ruskem a Evropou. Neboli nad Českou republikou, tu přeskočíme. A jak víte, když se začaly stahovat počty pracovníků ambasád na obou stranách, i na české, i na ruské, tak hnedka Německo přispěchalo s nabídkou. My budeme hájit vaše zájmy v Rusku. No to je teda paráda, kam jsme to dopracovali. Přesně podle těchto not z Bruselu a ta naše servilní vláda to kejvá. Mě to fakt jako rozčiluje tohleto. Takže naše zájmy budou hájit Němci v Rusku. Já vám řeknu teda, a nikomu to tady nevadí. No kam to ty vlády dopracovaly? No nezlobte se na mě, teď jsem se musel trošku teda, musím rozčílit, ale já myslím, že celkem zdravě. To by SPD nikdy nedopustilo tohleto. Tohleto by jsme nikdy nedopustili. Jo, takže to je prostě neuvěřitelný. No a zase západní firmy se tam mezi tím na naše místa sáčkujou, mnou si ruce, jak víte, na výzvu Andreje Babiše, aby byly západní země solidární a také odvolali nějakého ruského diplomata. Tak reagovali tím, že nikoho odvolávat nebudou. Žádná solidarita. Okamžitě naše místa zase toho využili a Česká republika jsme za užitečný idiot. A mě to mrzí, že jsme národ šikovných lidí, pracovitých lidí. Jsme inteligentní národ. Ale kam nám vedou ty politici tou servilitou, to je opravdu šílený. Tak pojďme dál. Zdravím všechny, Milada Čeloudová také zdravím. Výborný dotaz, Sebastián Baldrián Lomensky. Proč vy jste rasista? Já? Já jsem přeci tady terčem rasismu neustále. Podívejte se na jakoukoliv diskuzi pod různýma serorama. Právě ti sluníčkáři takzvaní a podobně neustále mi nadávají, že jsem šikmonkej, že jsem žluťásek, že jsem aziat. Takže SPD nikdy nejsou rasisti ani voliči SPD, protože mají předsedu šikmonkýho. Já jsem napůl žlutý, napůl bílý. Ale to, kde se setkávám s neuvěřitelným rasismem, je právě od té druhé strany. Já říkám stop rasismu, já nesnáším rasismus a nepleťme si, že to, že odmítáme nepřizpůsobivé, to nemá s rasismem nic společného. Že nepřizpůsobivý je pro mě i nějaký bílej feťák, který fetuje na schodech v paneláku a kolem něj musí chodit děti ze školy domů. To je taky nepřizpůsobivý. Nemá to nic společného s barvou pleti a jenom dodám, že členy SPD máme mezi náma i romské členy. Ano, máme třeba romskou zdravotní sestru, známý dobře z Ústeckého kraje, máme mezi námi romského člena, který je vychovatelem v dětském domově, má vysokoškolské vzdělání taky, je vychovatelem v dětském domově. My máme i romské členy. Takže prosím vás, neříkejte tady, pane Sebastiáne Baldriáne Lomensky, neopakujte tyhle ty kliše. A je to opravdu komický, že terč rasismu, oběť rasismu, vy říkáte, že je někdo rasista, neplety jablka s hruškama. A to, že odmítáme nelegální migraci a islamizaci, že odmítám nelegální věci, to přeci taky není rasismus. Nebo islám je snad rasa? Nelegální migrant je snad rasa? To snad ne. Takže upřesněme si ty pojmy, nazývejme to pravými jmény a nepodléhejme kliše a manipulaci v mainstreamových médiích. Předpokládám, pane Sebastiáne, že se určitě nenecháte zmanipulovat nějakými novinářskými pisálky a že jsem to, doufám, vysvětlil. No tak tohle to je smutná zpráva, na jednu stranu radostná, ale i smutná. Milan Caker, zdravím Březové pod Lopeníkem, taky zdravím, znám to tam velmi dobře, začínal jsem tam s politikou. Letos to bude 9 let od tragické nehody na rally na Lopeníku. Přijedete, rodiny znáte, myslím, že si máte co říct. To je, teď mě teďka jímá hrůza, teď úplně mám z toho husí kůži. Byla to šílená úplně, já jsem byl v šoku. A ještě dlouhou dobu to na mě opravdu zanechalo následky, vzpomenul jsem si na to. Byla to strašně smutná věc, byla to ta tragická nehoda při té rally na tom Lopeníku. Já jsem to znal i tu rodinu, Ty holky mě, který tam tragicky zahynuli, mě obsluhovali ještě týden předtím na akci právě Březové, to nebylo Březové pod Lopeníkem, to bylo Bystřici pod Lopeníkem, je to o vesnici vedle, na zábavě mě tam obsluhovali a u okýnka tam prodávali a pak týden potom tragicky zahynuli v rámci této. Byla to strašně smutná záležitost, no neuvěřitelná, už bych to nikdy nechtěl zažít a nikomu to nepřeju. Takže doufám, že se z toho rodina nějak snad dostali, když z toho se nedá dostat snad už nikdy. No, to je strašně smutná věc, takže samozřejmě já jsem hnedka rodinu navštívil potom. No, nepřál bych vám to nikomu. To byla snad jeden z nejhorších okamžiků, který jsem kdy vůbec v životě zažil. Mladé životy, 4 mladé životy a bylo to opravdu šílený. No. Tak já samozřejmě pojedu do Zlínského kraje, rád se potkám, máte si co říct, já myslím, že k tomu se ani nedá co říct. Nedá se co říct a těžko se na tyhle ty věci i vzpomíná. Josef Schubert, no to jste mě úplně, teďka jsem ztratil z toho úplně náladu, protože to bylo šílený úplně. Asi si na to všichni pamatujete, úplně mi z toho jde teďka mráz po zádech ještě teď. Josef Schubert, co říkáte, že Piráti v EU podpořili uvolnění patentů vakcín ostatním, nepřijde vám to marxistické? No, upřímně řečeno, tohle problematiku jsem nestačil sledovat, takže teď se k tomu nemůžu se k tomu vyjádřit. Sebastián Badrián, Lomensky, proč vy jste rasista? Aha, tak to byl dotaz asi na někoho jiného. Aha, tak to se omlouvám, to byla asi reakce na S303, jo, už to vidím. Pane Sebastiáne Badriáne, hrozně se vám omlouvám. Tady totiž, jak je to na tomto, tak je tady ta diskuze, tady nějak zpráva smazána je tady už napsáno, že tam bylo vlastně něco vulgárního. A vy jste pouze, pane Sebastiáne, naopak vy jste mě hájil a ptáte se naopak toho pána, který má přezdívku S303, protože tady píšete, proč vy jste rasista, proč rasismu obvinujete to Okamuru. Pane Sebastiáne Badriáne, tak to se vám strašně omlouvám, že jak tady admin smazal to, co psal nějaký pán S303, to bylo zřejmě nějaké rasistické nadávky na moji osobu, že mi někdo nadával rasisticky, tak vy jste mě naopak hájil. Takže se moc omlouvám a děkuju za to, že jste mě hájil. Tak snad to vysvětlení, aspoň bylo všeobecné vysvětlení, jaký mám postoj k rasismu a k té problematice, ale takže to se vám moc musím omlouvat. Moc se vám musím omlouvat a už tady Victorino Cuendo taky píše panu Sebastianu Baladriánovi Lomenskému, že ten S303 je vlastně troll, takže moc se vám omlouvám, naopak děkuju, že jste mě hájil. Omlouvám se na to nedorozumění, omlouvám se, ale to jsem tady nemohl bohužel ovlivnit na té obrazovce. Takže jinak já si všeobecně myslím, že Češi, Moraváci, Slezaň vůbec nejsou rasisti. Já přestupem do politiky jsem se s žádným rasismem v podstatě nesetkal. To ještě musím tedy dodat. Ne vůbec. Jako Češi, Moraváci, Slezané, když vidíte, když tady nikomu nevadí v podstatě Vietnamec, když pracuje, když se zapojí, když prostě neparazituje ten člověk, nepáchá kriminalitu nějakou, tak v podstatě přeci já jsem se nesetkal vůbec s nějakým rasismem. Naopak, jak mám celý život ty šikmý oči a samozřejmě se jich ani nezbavím, ani se jich nechci zbavovat, tak naopak já, když jsem byl malý, tak to spíš budilo zvědavost a já vůbec si myslím, že Češi nejsou rasisti. Jo? Naopak až po vstupu do politiky, protože na mě nic asi nemají, tak tady právě mi ty, co jsou politická konkurence a jich třeba různí ti fanoušci, takový ty vulgárnější, tak mě jako častují rasistickými nadávkami. Nicméně jsem chtěl říct, že mi to úplně jedno, takže mě je to jedno a zbytečně ztrácí čas tihleti lidi, protože mě to absolutně, i taková ta nadávka, jak jsem vyhrál teďka po 9 letech konečně nad tím Reflexem, nad tím časopisem Reflex, který byl, jak víte, soudem usvědčen ze lží. Konečně po 9 letech. 9 let normálně trvají soudy. Proto taky SPD má v programu časově omezený mandát soudců s možností obhajoby a jejich přímou hmotnou odpovědnost. A to by to všechno rozhýbalo, to mi věřte. A po 9 letech byl konečně Reflex usvědčen ze lži. Za prvé se mi musí omluvit za to, že o mě říkali, že jsem byl poradcem Paroubka, už před 9 lety to psali. Za druhé, že mi zkrachovala cestovka pro plyšáky, žádná cestovka pro plyšáky by nikdy neskrachovala, taky soud se musí omluvit. Oni 9 let mě nechali se soudit a nechtěli se omluvit, přestože věděli, že lžou. A samozřejmě za tu přezdívku Pitomio. Jo, konečně se mi taky musí omluvit, ale mě nejde o tu přezdívku. Proto já těm, co mi takhle píšou, nestrácejte čas, mě je to úplně jedno. Jako protože mi zase minimálně voliči SPD mě mají rádi a jsem spokojen a žiju šťastný život i v soukromí. Takže mě tím, že mi někdo píše nějakou nadávku, je mi to šuma fuk úplně. Takže nestrácejte čas nějakýma nadávkama vůči mě. Je to zbytek, ty lidi si léčí nějaký komplexy. Jo? Ale spíš se jedná o to, že po vstupu až po vstupu do politiky, tak vlastně se ukázalo, že protože na mě nic nemají, tak mají různý tyhle rasistické řečišky někdo. Ale opět, mně je to jedno. Ty lidi ztrácí čas, když tak jim to vyskažte, jestli někoho kolem sebe ztrácí čas, protože mi je to úplně jedno, jestli mě nadává nebo ne. Já jdu za naším programem, prosazujeme s radostí a plně energie náš program, aby nám bylo v České republice lépe a je to úplně perfektní. Dál, zdravím vás, Tomio, všechny sledující, Miloslav Dražanský také zdravím a přeju, ať se vám daří. Tomio, Milan Zita, Tomio, s kým si spíše dokážete představit spolupráci? S A. Babišem nebo s P. Fialou? No, tak upřímně řečeno, my budeme jednat s každým, ale těžko si dokážu představit, že by premiérem měl být znovu Andrej Babiš. S hnutím ANO budu jednat rád. Jo? Jestli sami, já budu jednat se všema, to už jsem říkal o tom, zdali nám pomůžou prosazovat program SPD. To je přímo mojí povinností jako profesionálního politika. Já nechci sedět v opozici a inkasovat tam nějaký plat. Já budu bojovat stejně jako teďka. Nám se i z opozice podařilo prosadit řadu našich návrhů. Mnozí z vás to víte, ale třeba paušální daň pro živnostníky, která platí, to je zákon SPD, kterým jsme zásadně pomohli živnostníkům s obratem do 1 000 000 korun, těm malým, zlevnit a zjednodušit a odbyrokratizovat podnikání. Zrušení daně z nabytí nemovitosti, to je návrh SPD zákona, který jsme podali předloni na podzim. Konečně si ho díky krizi paradoxně si ho vláda osvojila a už to prošlo taky. Před měsícem nám prošlo zvýšení přídavku na děti pro pracující rodiče na 500 korun. To je návrh SPD, naší poslankyně SPD Lucie Šafránkové. Prošel nám zpřísnění sankcí za týrání zvířat. To nám prošlo, to už je půl roku. A zásadně se zvedly finanční sankce za týrání zvířat. Protože my máme rádi zvířata v SPD. My máme rádi psy, kočky, máme hrozně rádi zvířata. Mimochodem, poslanci Trikolory, ty přeběhlíci, hlasovali proti našemu návrhu na zpřísnění sankcí za týrání zvířat, což mě trošku překvapilo, ale holt je to taková strana. To zpřísnění zvířat, to byl návrh naší poslankyně SPD Moniky Jarošové, to taky prošlo. No, takže jsme v opozici, díky nám se zvyšují důchody, že jo, díky hlasům SPD, protože Andrej Babiš nemá přes 100 hlasů ve sněmovně, potřebuje hlasy SPD, díky nám se zvyšují každý rok důchody, díky hlasům SPD a spoustu další program Antivirus, který pomáhal udržet místa, taky díky hlasům SPD. Takže spousta zákonů a dobrých věcí se podařilo prosadit díky SPD z opozice a právě protože na rozdíl od Petra Fialy z ODS neútočíme pořád na všechny, ale snažím se pořád jednat, pořád v zákulisí jednám s jinými stranami, využívám každého slabého místa, když se třeba vzájemně někde pohádají. Třeba když se pohádalo ANO a ČSSD, já jsem to hned věděl, protože v té sněmovně jsem denně, hned jsem zavolal hnutí ANO, že mají problémy, protože jim chybí hlasy, tak výměnou za náš program a za náš jsem hnedka to bartroval, jo, aby se náš program prosazoval. Zatímco ten demoblok, ty Piráti a ODS a ty, co jsou s nimi ty strany KDU, ČSL, TOP 09 a STAN, ty pořád jenom útočili. Útočili pořád na vládu. Ano, já jsem taky kritik vlády, protože my nejsme pro bruselskou stranou, ale prostě pořád se snažím vždycky prosazovat náš program a hned do té skulinky se městnat a hnedka říct, helejte, tak vy tady máte tenhle ten váš zákon, není v rozporu s programem SPD, ale my, jestli chcete naše hlasy, tak my tady máme taky naši věc. No a takhle se to podle mě má dělat, politik musí umět podle mě jednat a ne jenom planě někde řečnit a vykřikovat někde a pořád někoho útočit. Já myslím, že to není to, co by občané očekávali. Stejně tak třeba včera byla ta demonstrace na Malostranském náměstí, jak víte, tak včera se díky hlasům SPD, díky aktivitě SPD se podařilo už po třetí a definitivně shodit tu takzvanou novelu zákona o ochraně veřejného zdraví, která měla zásadně omezit práva a svobody občanů České republiky. A část lidí mi psalo, proč jsem nepřišel mezi ty lidi na Malostranské náměstí. A vytýkali mi to. Jo? Vytýkal mi to ten přeběhlík a dezertér Volný. No, já na rozdíl od něj, který jenom mluví a nepředložil žádný zákon do sněmovny a má účast 50% ve sněmovně a inkasuje plný plat a jenom někde řečí na Facebooku, tak já jsem celý den včera ve sněmovně právě loboval u ostatních poslaneckých klubů, a přemlouval jsem je a loboval jsem za to, aby jsme ten zákon shodili ze stolu. Takže to je moje práce. A druhá věc je, když někdo má čas jenom někde řečnit, protože ve skutečnosti žádná práce ve sněmovně za ním není. Takže taková je realita. Jinak s tím Petr Fiala, to je ta koalice Spolu. No tak s tím asi těžko bude spolupracovat, protože jak víte, ta koalice Spolu má hodně odlišný program od SPD. Připomenu pár citátů. Miroslav Kalousek z TOP 09, což je součást koalice Spolu, řekl, že pakliže koalice Spolu bude příští volební období ve vládě, tak přijmou euro. Ano, to mají v programu i Piráti, takže to je jasný přijetí eura. Dominik Feri z TOP 09 zase řekl, že Česká republika by mohla přijmout 4 000 migrantů. No, nezlobte se na mě, ale s takovou stranou se budeme těžko domlouvat. To je úplně opačný program a znova říkám, že ta koalice Spolu s Pirátama, no s tímhletím programem, už jsme o tom mluvili, nezlobte se na mě, ale to je úplně v rozporu s tím, co prosazuje SPD. Takže ale když bude SPD jazyčkem na misce vah, tak určitě s nimi budu mluvit, zdali by podpořili programové body SPD zásadní. Protože jak víte, tak my máme pořád konzistentní názory, ale u těch ostatních stran vidím hodně, že jsou kam vítr, tam plášť. Takže když jim půjde o korýtka, tak by nám mohli dát i hlasy pro náš program třeba a to by bylo fajn, kdyby podpořili i oni program SPD. Tak. Další věc. Bylo by podle vás průchodné prosadit to, aby euro nemohlo být přijato, dokud by to občané nepotvrdili v referendu? No to je právě ten problém. Já bych to chtěl takhle, jako to píšete, pane Petře Dostále. Ale oni nám blokují ten zákon o referendu. 3,5 roku už tam leží zákon o referendu z pera SPD a je to obrovský podraz od Pirátů, Hnutí ANO, KSČM a ČSSD, protože tyto 4 strany slibovali před volbama, před posledníma volbama v roce 2017, slibovali, že mají v programu referendum. Ano, ODS, TOP 09 a KDU, ČSL a STAN od začátku říkali, že jsou proti referendu. Teď jsou proti, chápu to, ale říkali to na fér. Férově to řekli, že nikdy nechtěli, a Trikolora to taky řekla, že nechtějí nikdy žádný referendum. A Šlachta přísaha řekla, jak víte, ten taky řekl, že žádný referendum nikdy nechce. Ale ty 4 strany řekly, že ano. A s těmito 4 stranami bychom měli ústavní většinu. Ale nakonec to celý zablokovali. Zapamatujte si to, jak Piráti obelhali voliče i Hnutí ANO, ČSSD a KSČM. Ne, zablokovali ten zákon a zase za 4 měsíce jsou volby, takže žádné referendum nebude. Takže samozřejmě my ten zákon o referendu prosazujeme tak, aby šlo hlasovat i o euru. Tak doufá, ale musíme posílit ve volbách. Proto přijďte prosím k volbám, podpořte SPD a samozřejmě čím budeme silnější, tím bude větší šance na to tuto věc prosadit. Je to prostě fakt, jinak se to nedá, je to prostě zákon, který musí být přijat v parlamentu. A tam se počítá jenom hlasy, kolik máte a zdali máte vliv. Sebastian Baldrian, Lomenský, Viktorio Kvendo, ovšem to je zřejmé, to je ta reakce na diskuzi, ještě jednou se vám, Sebastiane, omlouvám za to nedorozumění. Czexit, píše pán s názvem, s přezdívkou Czexit. Zdravím paní Čaloudou Odvárkovou, ta nesmí chybět, tak to je nějaká asi korespondence mezi vámi. Dávid Jech, hezký večer, Tomio, taky přeju hezký večer. Milada Čaloudová, zvyhnutý palec, taky vás zdravím. Milan Čaker, Milátko, tak mě smetli Facebook, jinak vše normálně, to je zřejmě mezi váma konverzace. Karel Karl, zvyžený 2 palce SPD, děkuju moc za podporu, přeju, ať se vám daří. Potom další dotaz, Lubor Pešek, s těmi exekucemi se dá souhlasit, ale pak budete řešit problém, že nedonutíte lidi platit pokuty. Osobně mě jedno řešení napadá, kdyby byl zájem, napíšu. Já s vámi, myslíte to dobře, děkuju, ale já si myslím, že ty možnosti jsou, protože si všimněte, já vám dám konkrétní příklad, já myslím, že stát dokáže se s dlužníkami poprat. Takže zrušení exekutorů je zcela v pořádku, ten náš návrh. Vždyť si všimněte, když dlužíte na zdravotním nebo sociálním pojištění, tak sami uznáte, že to není nic příjemného. Jo, protože, nebo vám můžou zabavit třeba řidičský průkaz, když dlužíte alimenty. Jo? Takže jako ten stát se s tím dokáže vypořádat, ale bez lichvářských úroků a bez těch poplatků exekutorovi, který prodražují tu exekuci. O to tady přeci jde. Jo? Protože dneska je to tak, že dokonce i stát prodražuje exekuci o 1/5. A víte proč? Protože je na exekuci DPH 21%. Já už jsem Andrej Babišovi, protože já jsem opoziční strana, proto se musím ptát vlády, protože vláda má většinu, teď má už menšinu, ale je to s podporou KSČM, takže v podstatě má plus minus většinu. Tak to DPH může navrhnout zrušit jenom vláda. A já už jsem se na to ptal a víte, kdo brání nám k tomu zrušit 21% DPH u exekucí? Evropská unie. Evropská unie to totiž nedovoluje zrušit 21% u exekucí. Takže kdybychom nebyli v Evropské unii, tak už jenom ty exekuce by se mohly o 5% zlevnit, protože bychom mohli zrušit DPH na exekuce. No, ale takhle bych vám tady mohl vyprávět ještě dlouze. Co to, proč je dobrý být suverénní a samostatní. Ale hlavně, ten státní exekutor, kdyby to byl soudní vykonavatel, tak jako to bylo dřív, nebo jako je to v Německu, tak vlastně on by taky dokázal to vymoci. Ale třeba při stejné razanci, při stejných přísných podmínkách, ale levněji. Protože by tam nebyly ty poplatky exekutorům, znova říkám, nebyly by tam ty úroky z úroku a podobně. Ale ten stát si samozřejmě to umí velmi dobře, jak víme, velmi dobře. Zkuste dlužit na DPHčku. No to radši každý jde zaplatit už potom, jak to tam naskakuje. A víte, že toho státu se nezbavíte, takže že tady musíte žít. Že jo? To znamená, po všech stránkách ten náš návrh na zestátní exekuturu by ulevil všem. Dlužníkům, všem by to ulevilo, zlevnilo. A rozhodně bych se neobával toho, že by dlužníci byli s nějakým způsobem, by třeba byli méně motivovaní. Myslím, že by to vyhovovalo všem a bylo by to, aspoň bychom to znormálnili zpátky. George, dobrý večer. Jak je možné, že dělník ve stejné firmě v Německu dostane zaplaceno 3× více za stejné množství vykonané práce, když konečný výrobek stojí v obou zemích stejně? Dá se s tím něco dělat? No jasně, že jo. To je přesně ono, co si tady říkáme. SPD má na to konkrétní návrh. Dneska je problém, je to opět tuto výjimku odsouhlasil mimochodem Špidlova vláda, to znamená ČSSD, že, a bylo to teda na nátlak Evropské unie, že dividendy nadnárodní korporace nemusí danit dividendy v České republice. Oni mají na výběr. Oni můžou si tu dividendu vyvést do zahraničí, a to jsou známé statistiky, vyvádí se z České republiky nadnárodními korporacemi ročně až 300 miliard korun. 300 miliard korun. Ale česká firma, která si vyplatí dividendy v České republice, tak to podléhá dani 15%. Takže Evropská unie, další příklad, to je jako s tím DPH na exekuce, jak jsou znevýhodnění české firmy. Ta česká firma, malá, menší firma, která je registrovaná v České republice, není to nadnárodní firma, tak když si vyplatí dividendu, tak musí zaplatit z té dividendy 15% a pak si vyplatí. Jenže ta nadnárodní korporace, ta má na výběr. Buď to zaplatí tady, nebo někde, kde je registrovaná, a to je tedy v daňovém ráji. To je ve 100% případů téměř jsou v daňových rájích. To znamená v daňově výhodnějších zemích. A ty jsou i v rámci Evropské unie u korporátní daně. Je to Holandsko, Kypr, a tak dále. Takže oni vlastně za stejnou práci na území České republiky inkasují, mají mnohem větší zisk. No tak jak jim potom má český podnik a česká firma konkurovat, že jo? Takže my samozřejmě chceme zavést zdanění, vyvádění dividend z České republiky. Ale to opět nám zakazuje Evropská unie. Jo? To znamená, podívejte se na to, jak je ten projekt té Evropské unie postavený globalisticky a výhodně pro ty západní nadnárodní firmy. Jo, protože samozřejmě ty nadnárodní velké firmy jsou z drtí většiny západní, že měli mnohem větší náskok před námi, protože tam vždycky byl kapitalismus, že jo. No, takže je to prostě velmi nevýhodný pro nás a my kdybychom těch 15% z těch 300 miliard tady měli, tak máme 45 miliard do rozpočtu. No, to by vypadalo jinak. To bychom mohli razantně zvýšit invalidní starobní důchody, no razantně, velmi je zvýšit, i o několik stovek každému hned. Jako a tak dále, a tak dále. Mohli bychom třeba snížit o trošku daň živnostníkům, zaměstnancům, že jo? No tak ostatně díky SPD prošlo zrušení superhrubé mzdy, ale to určitě víte, a tak dále, aby pracující lidé mají díky nám taky více peněz v peněženkách a tak dále. No a co se týče toho, proč dostane víc zaplaceno, tak samozřejmě my navrhujeme nejenom, aby to zdanili ty dividendy, ale aby byla povinnost, že ty nadnárodní korporace musí část prostředků reinvestovat v České republice. To mimochodem prosadil také, nebo snaží se prosadit maďarský premiér Orbán. Samozřejmě, no tak pak by se to promítlo samozřejmě na mzdách taky. Že dneska je situace, a musím říct, že oprávněně jsou například zaměstnanci Škody Mladá Boleslav rozčílení, já jsem to slyšel od odborářů, tam, od zásu odboru, a oprávně jsou rozčílení, když Škoda Mladá Boleslav má obrovské zisky, ale ty jsou odváděny do mateřské firmy v Německu, do Volkswagenu ve Wolfsburgu. A za ty výdělky českých dělníků jako, jo, za tu stejnou práci se zvyšují důchody a mzdy v Německu německým pracovníkům mateřské firmě. No to je přeci šílený systém. Takže opět je to tak, my ten návod na to máme, musíme ve vládě a nejlépe opravdu to referendum vystoupení z EU, aby sami občané rozhodli, co jim tedy více vyhovuje. Přičemž to vystoupení se vůbec nebojíme, protože samozřejmě, že by dál platil volný pohyb osob, zboží, kapitálu, služeb, tyhle ty 4 základní věci by platily dál. Ostatně i Evropská unie je signatářem takzvané EFTY, to znamená, a je to kvůli Norsku, je to kvůli Švýcarsku, je to kvůli Lichtenštejnsku a tak podobně, protože samozřejmě, takže my bez problémů můžeme být součástí Evropské smlouvy o hospodářském prostoru, to znamená, nebojíme se toho, že by se něco zavřelo, že by od nás odcházely firmy, že bychom nemohli cestovat a tak dále. No tak to cestování není ani Evropská unie, to je Schengenská smlouva, ta nemá s Evropskou unií nic společného. Takže samozřejmě to by bylo už jenom na nás, mohli bychom si hlídat hranice, kdybychom chtěli, měli bychom vlastní politiku, nehrozilo by nám přijetí eura, pochopitelně a tak dále. Takže to zase straší tím lidi, tím vystoupením, že to bude tragédie, ti, kteří nic nejí, pojďte se na Anglii, jak jsou v pohodě. Naopak rozširují se francouzští rybáři, že nemůžou lovit dostatečně v britských vodách. No tak sami vidíte, že problémy má spíš Evropská unie, že? Protože jim vypadl, nebo má velký problémy, protože Evropské unie došly peníze, proto vydává teďka ty dluhopisy. A protože jim vypadl jeden ze 3 největších plátců do rozpočtu Evropské unie, no a místo, aby snížili byrokratický aparát adekvátně, no tak žádají zvýšení plateb členských zemí do Evropské unie, protože se udržuje přestože vypadla 65-milionová Británie, to znamená více než 10% občanů Evropské unie, už vypadlo z Evropské unie, tak oni udržují stejný rozpočet, stejný byrokratický aparát. No, tomu už nemám co dodat. No a tady zase všichni na to kývou vlády a servilně platíme, no. Dál. Jakub Sagner, Milan Parchanti, ale to si něco píšete mezi sebou. Dál. Kdo bude lídr Altase Rod, kdo bude lídr v Moravskoslezském kraji? Oblastní konference hnutí SPD, oblastní členské konference probíhají teďka během června, takže potom vyhodnotíme kandidátky, nebo já jsem ty kandidátky ještě neviděl. Tak a já už půjdu k poslednímu dotazu, protože mám teďka půl hodinu na přejezd do studia Svobodného rádia, kde budu od 8 vystupovat. Tak, jasně, Ondřej Marek, pane Okamuro, půjde zabránit šílené daní z nemovitosti, co plánují Piráti. Vše, co vyděláváme, dáváme do našeho domu. No, tak to právě bude v těch volbách důležitý. Protože, jak víte, tak Piráti navrhují zásadní zdanění nemovitostí. Vymlouvají se, že ne, ale kdo z vás máte ve schránce naše nejnovější letní číslo našich novin na vlastní oči, tak to tam dáváme na půl stránky i s odkazem na webové stránky Pirátů. Máte odkaz tam, dokonce 2krát jsme ho dali, aby se nemohli už vymlouvat a lhát, že nic takového nenavrhujou. Přímo je tam odkaz na ty jejich stránky, na těch stránkách to mají doteď. Ano, navrhují neuvěřitelné zdanění nemovitostí, i bytu 1+KK, i malých bytů, i garzonky. A všechno je to od 10 000 víc ročně. Jo? To znamená, no strašný. Jako opravdu, to teda vám řeknu, oni asi chtějí, aby jsme tady všichni sdíleli byty, nebo tohleto. I garzonku chtějí zdanit. Jako, jo, a tam je to, teď nevím, teď to nemám u sebe ty noviny, ale no, je to tam 2 cifry, no úplně neuvěřitelná částka. A už u bytu 3+KK je to snad 20 000 ročně navíc, jo, no. Šílený, no kdo tohle to chce, tak volte Piráty, no já jsem absolutně proti tomu trestat lidi, kteří mají nějaký byteček, i třeba na hypotéku, no. Představte si, že platíte hypotéku a ještě vám napaří daní vláda Pirátů a koalice Spolu, no. Je to prostě problém, no. Tak. Tak já už vezmu teda poslední dotaz, protože opravdu už mám jenom 38 minut na přejezd do studio Svobodné rádia, je to již ukladna až, takže to už mám teďka tip-top. Tak Petr Novák, dobrý den, pane Okamuro, udělejte cokoliv v závorce legálně, samozřejmě, aby Piráti jim podobní nevyhráli volby. Děkuju předem, máte můj hlas, nebo se vám daří přesvědčovat rozumný český lid. Budu dělat všechno pro to, ale chtěl jsem poprosit na závěr vás, diváky Horké linky. Kdo si také nepřejete, aby tady byly takovéto strany s takovým programem, jako mají třeba Piráti, kdy prostě znovu opakuju, a Ivan Barto řekl, že by mu, cituju, to a odvysílal to i televize Prima, to jako potvrdila tento výrok a Bartoš řekl, že to řekl opravdu. On to potvrdil, že hovoří, že to řekl, že by mu nevadilo, kdyby Evropa byla za 15 až 20 let muslimská. Já myslím, že na závěr pořadu k tomu už nemusím nic dodávat. To, jak dokážeme, aby takové strany nebyly u voleb, je jednoduchá věc. Prosím, mluvte se svým okolím, mluvte se svými přáteli, přiveďte je k volbám. Teď vám všem do schránek do pátku, do zítra, po celé republice by vám měly přijít noviny SPD na vlastní oči. V novinách je popsaný, co jsme všechno udělali v parlamentu za ty 4 roky, s čím jsme vším konkrétně, jakýma zákonama zlepšili životy SPD. Je tam stručně, přehledně, takovou atraktivní, jednoduchou formou popsaný. Prosím, vysvětlujte to lidem kolem. Je to takový materiál, co máte v ruce. Přesvědčujte je, aby přišli k volbám. A tak to dokážeme společně. A teď si všimněte, na zadní straně těch novin je součást naší kampaně, bude i český jarmark SPD, kde my jsme se domluvili s českými producenty potravin, že jim dáme k dispozici stánky, bude to v každém krajském městě, bude to od srpna do září, a ať si tam prodávají ty základní potraviny za ceny, za jaké chtějí, za jaké se jim to vyplatí. No a podívejte se na ty ceny. Jsou to poloviční i více levnější ceny, než vidíte v těch nadnárodních hypermarketech, který mají nehorázné marže. A tam chceme ukázat, že dokážeme mít kvalitní české potraviny za dobré ceny. A všimněte si, jak už ty mainstreamové média, který nemají rádi SPD, jak pořád oni teďka volají po těch městských úřadech, který nám dávají ty zábory na ty akce, šikanujou, obvolávají zemědělce, aby prostě je odradili od té akce, aby zničili akci prostě SPD. Za každou cenu se snaží znemožnit tuhletu kampaň, protože myslím, že to je dobrý nápad, aby lidé si mohli nakoupit za skutečně dobré ceny, které jsou ještě navíc rentabilní i pro ty české producenty. Jo, bude tam maso, tam bude mlíko, všechno. A jak se snaží, to je demokracie v podání těch samozvaných demokratických elit, pro bruselských elit. To jsou demokrati. Když chcete prosazovat program, šikanovat vás, odrazovat vás, obvolávat i ty různí dodavatele, odrazovat jeho spolupráce SPD. No mě to připomíná buď 30. léta v Německu nebo 50. léta v Československu. Ale zvládneme to, dáme to, my jsme plní energie, všechno půjde dobře, my budeme držet náš program, nezradíme a půjdeme dopředu. A děkuju vám tedy za skvělé dotazy, přeju vám hezký den, přeju vám, asi nevím, jestli se uvidíme ještě během léta, tak vám přeju hezké dny, užijte si léto, ať se vám daří a mějte se hezky.